desítky uhynových ovcí. Kvůli požáru v hotelu Veteranských Alpách evakuovali stovky lidí. Je 10 hodin. Se zprávami jako Kateřina Palajová. Stručné, objektivní a důležité družby. Zprávy Rádia Impuls. A začínáme aktualitou. Policisté v Praze ve spolupráci s cizineckou policií zasahují na městském úřadu Černošice a dalších místech. Uvedli to na síti X. Další informace pro vás zjišťujeme. Andrej Babiš konečně promluvil ke kauze Macinka. Premiér před chvílí ve sněmovně řekl, že nestojí o zákopovou válku mezi Strakovou akademií a Hradem. Jak se schůzka vyvíjí, sleduje naše reportérka Martina Kura. Dobré dopoledne. Hezké dopoledne. Premiér Andrej Babiš vystoupil hned v úvodu jednacího dne. Prohlásil, že tento způsob veřejné debaty Česku vůbec nepomáhá. Z prezidentova okolí má zprávy, že se Petr Pavel s Petrem Macinkou setkat nechce. Babiš je tedy připravený se s hlavou státu potkat sám. Předseda vlády pokládá Macinkovi zprávy pro prezidenta za nešťastně formulované. Na druhou stranu chápe rozčarování motoristů kvůli nejmenování Filipa Turka ministrem. Lídr opozičního STANu Vít Rakušan považuje Babišovo vyjádření za bagatelizaci situace. Chce, aby premiér nebyl jen mediátorem, ale i lídrem kabinetu a vyzval ho k omluvě. V podobném duchu promluvil i šéf Pirátů Zdeněk Hřib, oblečený ve flanelové košili na podporu prezidenta. Situaci dál sledujeme. Martina Kroa, Rádio Impuls. Na chovatele v Křilovi na Olomoucku si došlápli inspektoři. Našli u něj 4 desítky uhynulých ovcí. Zvířata byla podle nich chovaná v naprosto nevyhovujících podmínkách. Žijící ovce byly podvyživené. Podle ČTK jsou přimístěné k novému chovateli. V Křilově inspektoři odhalili opakované porušování veterinární legislativy už v předchozích letech. Chovatel za ně dostal několik pokut. Magistrát Olomouce vydal muže loni